Ahoj, ahoj, takže já vás všechny opět zdravím, srdečně ve videosáčku a chtěl bych určitě v tomhle videosáčku podotknout důležitou věc, a to sice tu, že záchodová mísa nemá obdoby, jo, nemá opravdu obdoby, proto jsem pro vás vážení si připravil tuto píseň, která je vlastně předělávka z písničky od, jak se jmenuje ten debil moje, jak já pohled tvoje superstar, ten slova, že Paolo Habela, tak tady ten, já vám zaspívám. Záchodové ticho, len ze zárukou, nádherné ticho, toj, toj. Východové ticho, len se zárukou, spráchneš do septiku.